Tak já to nebudu protahovat a rovnou sem pozvu ještě jednou Michala Úla, ředitele Domu zahraniční spolupráce, Tomáše Ervína Dombrovského, vedoucího oddělení analýz, komunikace a vztahů LMC a Martina Vohánku, podnikatele, filantropa, zakladatele nadace Blíž k sobě, Alexandru Kalu, majitelku Profimed a členku správní rady Neuron a Milenu Jabůrkovou, viceprezidentku Svazu průmyslu a dopravy a členku vedení IBM. A teďko jeden velký potlesk pro všechny, ať už jsme si to zkrátili. My jsme dopoledne, pro ty, kteří tady nebyli, probírali spíše otázky, které měly takový hodnotový charakter. Vlastně jsme k tomu sklouzávali, aniž bychom původně, a zase nám to spadlo, aniž bychom to původně měli v úmyslu, protože vlastně spontánně ti účastníci panelu vlastně mluvili o tom, jak důležité je vlastně v rámci digitální kompetenci, digitální dospělosti získávat jakýsi, nebo získávat a udržovat si nějaký hodnotový základ. Ale tady se dostáváme k něčemu velmi praktickému. Dostáváme se k trhu práce, což bylo uvedeno jednak tím, co představil Milan Vašina, ředitel Aspen Institute Central Europe, jako určitou jako prognózu toho, jakým způsobem bude nutné v rámci pracovního trhu a rozvoje ekonomiky pracovat s upskillingem, pracovat vlastně s různými, řekněme, cílovými skupinami na trhu práce a co vlastně i Michal Úl, ředitel Domu zahraniční spolupráce, představil jako takovou prognózu toho, kam možná směřujeme z hlediska efektivity práce v souladu využitím technologií. Zdánlivě se to možná může jakoby rozcházet, ale já v tom naopak vidím určitou konvergenci. A my tady máme teď zástupce zaměstnavatelů, takže já bych se vás chtěl zeptat na první otázku, která vlastně se týká vašich osobních zkušeností z vašich biznisů, z vašich firem, respektive ze Svazu průmyslu, samozřejmě Ervína potom zastřešující personu, která vnímá ten trh práce vlastně z pozice člověka, který vlastně se dívá na ty analytické zdroje. Můžeme začít u Martina Vohánky. Martina, jak je to u vás v Eurovagu s vlastně upskillingem a s budoucností? Jak to vnímáte z hlediska personálního rozvoje? No, já si myslím, že tady zaznělo spousty skvělých univerzálních myšlenek, které platí i v tom firemním světě. Já bych možná jenom dodal takovou perspektivu, kterou jsem získal na Harvardu, protože jsem se dovzdělával tedy a dodělal jsem si ho minulý rok. Byl to program pro podnikatele, vlastně něco jako MBA. No tam nám říkali jasně, že před 100 lety, před 50 lety, když jsme se vzdělávali, tak vlastně ta amortizace nebo depreciace know-how, který jsme získali vlastně v průběhu toho vzdělávacího procesu, řekněme do nějakých těch 23, 25 let, pokud jsme na vysoké škole, takže byla postupná, trvala, já nevím, 20-30 let. Zkrátka, když jsme něco vystudovali, tak jsme si s tím vystačili celý život. A oni vlastně argumentovali, a zase to sedí s tím, co tady říkal Michal a celá řada dalších lidí, že dnes vlastně, když získáte formální vzdělání, tak ta depreciace trvá pouze 5 let. Co znamená, kdybyste se nerozvíjeli, nehltali, nevzdělávali se, tak vlastně do 5 let se stáváte nerelevantním. Jo? A já si myslím, že to je velký vykřičník pro jednotlivce, ale to vykřičníky pro firmy, protože my jsme si nějak tak zvykli jako podnikatelé spoléhat se na to, že máme vždycky kam šáhnout, případně, že lidi vyměníme, ale myslím si, že obzvlášť v Čechách zjišťujeme, že skutečně těch kvalifikovaných lidí je málo. Já už jsem instinktivně vlastně začal to chybějící know-how kompenzovat v zahraničí, takže jednak jsem chtěl vybudovat nadnárodní firmu a věděl jsem, že pokud má být skutečně internacionální kulturně, tak musí mít uvnitř lidi mezinárodní, že nemůžeme být úspěšnou mezinárodní firmou s monokulturou českou. Takže jsem začal vlastně naprosto cíleně brát lidi ze zahraničí, ale současně to bylo i z toho důvodu, že v některých oborech zkrátka to know-how tady v Čechách nebylo. A je to hodně ovlivněný strukturou ekonomiky, to, že jsme tady spíš montovna než mozkovna, to, že tady je málo firm, které by měly ty headquarters, že by se tady odtaď vymýšlelo, prodávalo. Nebyl jsem schopen najít lidi v HR, skutečně v pokročilém HR, že předtím byla plná zaměstnanost. Ono to všechno souvisí nějakým způsobem s historií. Takže já můžu jenom potvrdit, že
investice firem do vzdělání jsou, myslím si, že naprostou nezbytností. Vnímám i to, že čím talentovanější člověk je, tak tím i víc přirozeně očekává, že mu firma toto zázemí poskytne, že mu vytvoří ten prostor a pokud jde o praxi, tak jednak skutečně neškrtat na těch věcech, aby to nebylo jako český státní rozpočet, že když se škrtá, tak první se škrtá na vzdělávání. Opět vidíme tady tu diskuzi, že přitom všichni mluví o tom, jak vzdělání je naše budoucnost, že jediné, co nás může přenést někam do vyšších příjmových skupin jako zemi, je vzdělání. Čili ve firmách neškrtat, být v tom konzistentní a jít konec konců příkladem. Jo? Takže proto i to byla jedna z věcí, kterou jsem doufal, že budu inspirovat mé spolupracovníky tím, že se sám dovzdělávám a že... Všichni na Harvard v podstatě, jo? No, nevím, jestli každý na Harvard, ale rozhodně v posledních letech jsem investoval 3 týdny do formálního vzdělání, což jsem se viděl v tom slajdu od Michala, jo, takže já jsem si vytvořil takovouhle kolonku do vzdělávání a snažím se to umožňovat mým spolupracovníkům. Super, děkuji. Já odehraju tu otázku tamhle na Alexandru, protože vy jste taky vlastně biznesmenka, to znamená, zaměstnáváte lidi. Kromě jiného. Kromě jiného, pochopitelně, ano. Co bych řekla já ke vzdělávání? Já musím říct, začnu od sebe, že já se také celoživotně musím vzdělávat už jenom proto, že jakým jsem oboru. My prodáváme pomůcky ústní hygieny, ale dneska prodáváme i doplňky stravy, péče pro maminky, pro porovodu a tak dál, gynekologické produkty. Takže já se celý život a vlastně většina našeho managementu se musí učit, protože neustále uvádíme nové výrobky na trh a tak dál, což je logický. Ale zároveň také velmi, velmi jsem zásadová a proto mám problém najít lidi na trhu práce, protože chci, aby oni tomu svému povolání opravdu rozuměli. To znamená, naše poradkyně prodeje třeba v prodejnách, to musí mít 10krát víc než běžná prodavačka. A velmi často se nám stává, že ty lidi nastoupí, jsou motivovaní, chtějí pracovat, chtějí pomáhat lidem, chtějí jim radit a pak když zjistí, co všechno se musí naučit, jak jim musí dostat přehled, tak radši řeknou, že budou prodávat někde boty. Jo, protože je to jednodušší. Stejně tak jako neustále inovujeme warehouse management systém, aby jsme prostě byli co nejrychlejší v zásilkách, takže inovujeme naši skladníci už vypadají skoro jako roboti, pobíhají tam prostě s různými digitálními zařízeními, dělají multipicking a všechno možné, ale musím říct, že tam jsou velmi spokojení a že se to rádi učí, že ty technické věci je víc baví, než se učit jako řekněme tu teorii jako v prodejnách. A potom bych chtěla ještě zmínit jednu věc, který jsem si zásadně všimla, a to, že tady velmi klesá úroveň angličtiny u mladých lidí. My máme plno absolventů, kteří k nám chtějí nastoupit v 25-30 ročníky a oni umí anglicky jenom pasivně. Oni nejsou schopní na kolu nebo nejsou schopní formulovat větu, mluvit plyně, koktají mi tam, mají velmi špatnou slovní zásobu a jsou to absolventi vysoké ekonomické školy. A přitom máme, protože jsme v Polsku a v Maďarsku a na Slovensku, tak můžu srovnávat a můžu říct, že Poláci, polský skladník mluví jako český manažer. My máme v Katovicích prostě firmu, máme tam sklad, máme tam zaměstnance a když jsem tam přijela na meeting, tak dva mladí skladníci tam se mnou povídali, my se bavíme anglicky, protože já polsky neumím, nebo mohla bych, ale než abych jako przněla krásný slova polštiny, tak radši se s těma bavím anglicky. Tak já jsem zaznamenala, že jsem si popovídala s celým polským týmem perfektní, jako, neřekněme perfektní, budou tam chyby, ale plynulou angličtinou, na rozdíl, co vidím u našich manažerů za koktání, když máme prostě na kolu Američany, Angličany, Švédy, jo, a myslím si, že jeden z důvodů, který je, že v polštině nemají dabované filmy. Takže když se dívají ty mladí lidi na kdejaký prostě Netflix, já nevím co všechno a tak dále, nebo vztahujou, tak slyší tu angličtinu a pod tím mají ty titulky. Nevím, je to jeden z mých teorií, anebo prostě něco ve školství, ale úroveň angličtiny je v Česku opravdu špatná u mladých vysokoškoláků, u absolventů vysoké školy. To je zajímavý podnět, Michale, jak si vysvětluješ, že jsme na tom tak bídně? Máme moc dobrý dubbing. Už dávno není pravda. Jestli máme příliš dobrý dubbing, nebo čím to je? Jako těch příčin určitě je celá řada, ale zároveň víme, že když někdo třeba jede na zahraniční pobyt do zahraničí, tak často tu pasivní znalost toho jazyka je schopen během relativně krátké doby přetavit v aktivní znalost.
Být vystaven mezinárodnímu prostředí přináší řadu benefitů a jeden z těch benefitů, a ty benefity jsou třeba i osobnostní, tak jeden z těch benefitů je bezesporu jazykový a týká se to ať neformální vzdělávání mládeže, středoškolských výměn, a samozřejmě to jako zásadní a nejdůležitější z tohohle pohledu je pak ta třeba půlroční až roční vysokoškolská stáž nebo studijní pobyt. A pokud někdo žije v zahraničí půl roku, je tam v kolektivu mladých lidí, tak se to jako všechno zlomí a ten jazyk se překlopí do té aktivní fáze. A samozřejmě zároveň jako víme, že tady je nějaký jako historický dědictví toho, že ten počet angličtinářů aprobovaných v té populaci není dostatečný. Vede se debata o tom, jestli máme mít druhý cizí jazyk na našich základních školách. Já jsem teda velký příznivcem toho, abychom měli druhý cizí jazyk povinný. Jsem ochoten se bavit o tom, jestli třetí, čtvrtý jazyk bude dobrovolný, ale v tom jako mnohonárodnostním prvorepublikovém Československu jsme měli určitě češtinu a němčinu a bylo to součást jako kulturní výbavy řady lidí a je škoda se toho nějakým způsobem vzdát. A angličtina je dneska lingua franca a pokud chceme vnímat jazyk i jako nástroj kultury a přiblížení, tak určitě je dobré pracovat s jazyky, jako je třeba francouzština, španělština nebo právě ta němčina, která nás skoro všude na severu, na západě, na jihu obklopuje. Určitě připomínáme studijní programy, vůbec nabídku Domu zahraniční spolupráce, který umožňuje mimo jiné zvýšení jazykových kompetencí. Já možná ještě jenom řeknu číslo jenom. My jsme takom počítali, kolik by letos mělo vyjet lidí nebo být zapojeno do mezinárodních výjezdů a vychází to něco málo pod 30 000 lidí. To znamená jako ten Erasmus a ty 2 miliardy, který na ten Erasmus teď jako máme a každý rok bude těch peněz ještě více, tak už má jako strukturální dopad do té populace. A to si myslím, že je důležitý říct. V Česku se rodí přibližně 100 000 lidí ročně, takže se bavíme přibližně o třetině populačního ročníku. A to začíná jako být něco, co má strukturální dopad. Mám ještě jednu zkušenost praktickou. Já jsem se bavila nedávno s mojí kamarádkou, která je taky ex-Harvard a mají tady Harvard Club, kde se setkávají pravidelně a říkala, že mají takovou foundation na podporu studentů a že nemůžou žádný sehnat a pak schání studenty přes Afriku, aby je mohli vyvízt. Jo. Takže ten zájem je tady takovej, nebo jestli to neumí prostě nabídnout. Jenom jsem to tak jedním uchem poslouchala a říkala jsem, s tím musíme něco udělat. Něco se mění, ale uvidíme, do jaké míry je ta rychlost změny výrazná. Já jsem se chtěl zeptat, Mileno, vy jste vlastně zástupkyně, jste viceprezidentka mimo jiné Svazu průmyslu, to znamená, že se můžete dívat z takového makropohledu na problémy nebo výzvy, které stojí před zaměstnavateli. Jak byste to zhodnotila? I v návaznosti na tu studii, kterou prezentoval Milan. Když se dívám na tu studii, Když se dívám na tu studii, tak s těmi závěry nelze než souhlasit. Česká republika, ten největší problém, který je nedostatek pracovních sil. A buď teda vychováme studenty, kteří budou schopni nastoupit, my si ještě trošku dovychováme, ale to samozřejmě stačit nebude, buď přilákáme, a to bychom teda neměli škrtat peníze na vysoké školy a na školství vůbec, protože to je úplná jakoby zásada toho kvalitního vzdělávání. Druhá cesta je přilákat pracovní sílu. Poměrně jsme xenofobní společnost, tak je to velký problém. Jednak teda z řad, můžeme se dívat na uprchlíky a Ukrajinci ukázali, že se velmi dobře dokázali integrovat. Já si ještě vzpomínám na příliv lidí, když byla válka v Jugoslávii, to bylo to samé. Nicméně my se snažíme aktivně dostat třeba vlastně, protože pracuji v IBM, do technologií mladé lidi, vzdělané lidi z Evropy, mimo Evropu. A samozřejmě tihle mladí lidé, kteří jsou už dobře vzdělaní, si vybírají, kam chtějí jet. Takže zase opět, pokud je to homofobní společnost, dvakrát se rozmyslí, jestli sem přijdou pracovat ti opravdu talentovaní, o které soutěžíme.
taky Milan Vašina zmínil ty populaci vlastně žen, kterou nevyužíváme tak, jak bychom ji mohli využívat, a nejen v pracovní síle, ale vůbec v celospolečenské diskuzi. My jsme viděli debata Česko na křižovatce, kde neseděla ani jedna. Takže to je také věc, na kterou se je potřeba dívat. A samozřejmě ta cesta upskillingu, reskillingu je důležitá. Tady já řeknu zkušenost s IBM. Vlastně pokud chcete získat dobré hodnocení, musíte mít 40 hodin minimálně ročně tréninku. Ten je dostupný 24 hodin denně, 7 dní týdnu, 365 dní v roce. Vlastně je přizpůsoben tomu, co děláte, kam se chcete posunout, vašim preferencím. Jsou tam kurzy, které jsou vybavené, které jsou vnitřní, jsou tam kurzy od partnerů, kurzery a tak dále. To nám umožní i vlastně hodnotit tu kvalitu kurzů a predikovat, kam se vlastně to vzdělávání posouvá. A tady Milan Vašina zmínil, že je velmi důležité, aby ten stát motivoval zaměstnavatele, aby to byla státní politika vlastně toho přeškolování lidí, protože souhlasím s tím, a taky to ukazují i jiné studie, že bude potřeba vlastně většinu populace přeškolit. Tak tady taky zase ještě se zmíním prakticky. Ministerstvo práce sice vytvořilo kurzy, nicméně nediskutovalo mnoho s těmi zaměstnavateli, takže vy, když chcete přihlásit zaměstnance do toho kurzu, tak ho musíte registrovat jako uchazeče o zaměstnání. Takže další věc, že spousta firem má výborné kurzy v oblasti technologií, měkkých dovedností, ale protože jsou zdarma, tak vlastně nemohly být zařazeny do toho e-shopu. Takže doufáme, že více bude ministerstvo spolupracovat se zaměstnavateli, aby to, jak byl politicky nekorektně říkala moje prababička, nebylo s pruským šarmem a rakousko-uherským organizačním talentem. Dobře. Michale, ty jsi chtěl možná krátce ještě něco doplnit a pak Ervín. Jo, krátce jenom čísla. Tak v České republice, a to, co je důležité, jsou ty zahraniční studenti mimo jiné i do České republiky. To znamená nejenom vysílat naše lidi tam, ale přilákat a nebýt tou montovnou, ale být tou mozkovnou. Od roku 2000, kdy jsme měli asi 2 nebo 3% zahraničních studentů, tak dneska jich máme 18%. Každoročně ten podíl roste a my máme iniciativu a kromě toho Erasmu máme i program Study in Czechia, kdy lákáme ty zahraniční studenty do České republiky, spolupracujeme se všemi vysokými školami a to je věc, která se jako daří a ty školy jsou atraktivní a ten zájem o to studovat na českých vysokých školách je. Takže tam jako a to portfolio je relativně diverzifikovaný. Máme 70% lidí, co studuje v češtině, tam je 38% Slováků, ale zbytek jsou Rusové, Ukrajinci, Kazaši a lidi z bývalého Sovětského svazu, nebo lidi, kteří jsou z české diaspory a 30% jsou samoplátci, kde typický obory jsou medicína, engineering a ekonomie. Tak, Ervíne. Tak dobrý den, já tady navážu na kolegyně, jenom uvedu na pravou míru. Ministerstvo se snažilo se zaměstnavateli i třeba partnery z nezisku, Čekytas a další spolupracovat. Těch vstupů tam byla celá řada, ale samozřejmě to ztroskotalo na provedení. Jo. Člověk zaměstnaný, který projde třeba tím vzděláváním přes ten e-shop rekvalifikací nebo upskillingu, nemusí být uchazečem o zaměstnání, ale takzvaným zájemcem o zaměstnání, což je čistý alibismus pro to, aby to šlo profinancovat přes úřady práce, vzhledem k naší legislativě regulující činnost úřadu práce. Jo. Není to uchazeč, je to takzvaný zájemce, je to čísla, technická, přesně tak. A tady to naprosto podepisuju. My máme obecně legislativu nebo governance nastavenou tak pro první třetinu 20. století se silným mocnářským odkazem CAK. Vůbec se z toho nedokážeme zatím vymanit. Jo? Je to vlastně spíše konzervováno i některými technologickými řešeními a tak dále. Takže i dobré záměry troskotají na provedení. Já jsem teda ze své pozice analytika pracovního trhu byl angažovaný i v přípravě té loňské studie Boston Consulting Group a Aspen Institutu. My jsme tam třeba narazili na takový zajímavý rozdíl, že když se díváme na data z průzkumu mezi zaměstnavateli i zaměstnanci,
tak tady 90% firm z více než 50 zaměstnanci investuje do vzdělávání, ale ve většině případů, respektive objemu těch vzdělávacích aktivit, jsou to spíše plošnější, povinné, neindividualizované kurzy a školení, takže ne přes hard skills, méně často soft skills, jazyky, potažmo třeba kurzy a školení zaměřené na udržitelnost, well-being, prevence vyhoření, obecně prevence zdraví nebo duševního zdraví jako taková. Sice jsou malinko rostoucí, ale jsou to pořád jednotky procent. Jo. Zároveň, a to vidíme teda primárně v tom, jak nám vlastně reportují sami zaměstnanci o tom, jakou tomu přikládají váhu, tak my tady máme už dneska čtvrtinu zaměstnané populace, která tomu přikládá extrémní důležitost a je v tom vlastně sama docela aktivní. I s tím, že tam je docela velký překryv, čtvrtina populace, ne totožná, ale velmi z velké části stejná, se vlastně snaží nebo je otevřená tomu, aby se posunula ve vykonávané profesi nebo zaměření, takže tam je takové to překonávání těch profesních bariér a tak dál. Ale reálně navzdory tomu, že spousta lidí teď má možnost se při práci něco učit, tak v drtivé většině případů a firem to nevede k posunu v tom, jakým způsobem konkrétní práci dělají. Jo, je to prostě lehký fine-tuning toho procesu výkonu práce na dané pozici tady a teď. Většina lidí taky se učí teda primárně v těch firmách proto, že za A musí, za B proto, aby zvládali ten výkon práce, jak je po nich požadován, aby bylo zajištěno provozní bezpečí, je to takový zase CAK alibismus, že jo, abychom naplnili všechny povinné školení, regula a tak dál. Když se za vzdělávání při práci považuje i kurz BOZP, tak to je opravdu to něčem svědčí. Jo, to je... Všichni z toho absolvovali. Já vám řeknu, jak to absolvuju já. Vždycky to prolétnu za 3 minuty a pak na druhý pokus, metodou pokus omyl absolvuji. Ale je to proto, že to je otravná povinnost. Jo? Kdyby šlo o něco důležitého pro výkon práce, tak to samozřejmě absolvuji výrazně intenzivnějc. Jo? Já jsem někdo podepsal jenom papír nějaký. Někdo jenom podepisuje papíry, někdo si to jenom odkliká v systému. Jo? Ale tohle je vlastně příklad za všechny. Jo? A já teda vidím velkou roli, krom toho, jakou roli hraje stát, jeho vlastně nástroje. Já mám pocit, že ani vlastně nemusíme dávat, jako ještě více motivovat zaměstnavatele. Oni vlastně jsou taženi tou potřebou, aby vůbec nabrali a zaměstnávali lidi a udrželi je u těch perspektivních profesí a tak dál, aby si vyřešili demografický problém, dostali sem kvalifikovaní lidi a tak dál. Stát v tuhle chvíli musí primárně odbourávat stávající bariéry, kterých je mraky, a poskytovat alespoň základní první nástroje pro to, aby vzdělávání při práci vlastně začalo fungovat trošičku lépe. Jo? Ten e-shop rekvalifikací jsem v kurzu vlastně byla dobrá snaha, dopadlo to jako vždycky, snad se nám ho podaří posunout, ale třeba i ta roztříštěnost financování, roztříštěnost vlastně zdrojů, ze kterých čerpáme prostředky na financování kurzu, je obrovská. Jo? To, že to leží mezi x rezorty, že tady máme vlastně přeregulovaný systém vlastně podmínek pro výkon některých profesí a povolání, že to neřeší jeden rezort, ale x rezortů, každý ve své oblasti, nedokážou se shodnout, to je další věc. Jo? A když se teda bavíme o penězích, tak o těchto samozřejmě taky hodně, protože my tady máme v nějaké části populace zaměstnání poměrně velkou ochotu investovat do vzdělávání při práci i ze svého. Samozřejmě pro většinu zaměstnanců je to nedostupné. Jakmile to přesahuje částku 10 000 ročně, tak to vlastně pro podstatnou část zaměstnanců není dostupné, potažmo zvítězí naléhavější potřeby. S tím, že ve chvíli, kdy vy třeba investujete v rámci různých akademií, které tady dneska fungují dobře díky nezisku, jo? Díky třeba Chiquita zrovna, řádově 50-60 tisíc a půl roku intenzivně času, abyste se vlastně posunuli třeba do nové profese, a pak reálně vás ani nikdo moc nechce, protože jste junior, ještě v neakreditovaném kurzu atd. Jo, tak to je vlastně i silně demotivující. Takže finanční bariéra je jedna věc, pro zaměstnavatele tam mám jako silný apel na to, aby nejenom teda vlastně pracovali s celoživotním vzděláváním, ale reálně dávali lidem možnost, nehledě na věk, i ve vyšším produktivním věku, možnost začít tu novou nebo jinou práci začít dělat. Jo? Což dneska brutálně skřípe, to je bariéra číslo 1. Vzdělávací programy už do nějaké míry fungují, i když nejsou plošně dostupné. Jenom připomínám slajdou a možnost klást dotazy. Možnost samozřejmě klást dotazy platí i přímo z fóra. Tamhle se hlásí pan ředitel Řehák a nevím, jestli jsi neměl ještě připravenou předtím nějakou otázku. Já jsem ještě, když vidím Martina Hanku, tak jsem se chtěla zeptat, protože vím, že stojíte za iniciativou druhé ekonomické transformace, zároveň podporujete aktivity z oblasti vzdělávání. Jak to spolu souvisí a jaká je vaše vize té proměny ekonomického trhu v České republice?
Ono už to tady vlastně zaznělo, že si uvědomujeme, že pokud něco v Čechách skutečně máme, co je udržitelné, tak to skutečně náš intelekt, naše schopnosti. A už to tady bylo zmíněno, jsme hluboce pod potenciálem z hlediska produktivity. Já teda musím říct, že mi v tom dlouho nebylo jasno. Když mluvili o produktivitě, já jsem si říkal, to jako máme makat ještě víc. Že tady bylo ukázáno, že už děláme, že o nějaký 2-3 hodiny víc než průměr, ale ono to není o tom, jak intenzivně děláme, ale je to skutečně o té struktuře té ekonomiky, jo? Že prostě v tom 90. roce bohužel ten svět nám hrozně moc utek za těch 40 let od těch začátku 50. let, kdy jsme ještě pořád byli na špičce. Ta mezera se vytvořila obrovitánská, my jsme potřebovali sem natáhnout to zahraniční know-how prostřednictvím těch fabrik, aby jsme se od nich začali učit, aby jsme naplnili zaměstnanost, to byla největší obava, že bude velká nezaměstnanost, že budou sociální nepokoje a podobně. No a ono se to vlastně povedlo. Jo, ta první ekonomická transformace proběhla velmi úspěšně. Dneska máme nejnižší zaměstnanost v Evropě, ale přesto nevyděláváme nejvíc, přesto jsme někde průměr a hlavně ta konvergence k tomu západu, řekněme k Německu, ke kterému se hodně vztahujeme, tak se zastavila už někdy v roce 2008 a to je alarmující. Takže v podstatě podnikatelé se ozvali, protože jednak průzkumy ukazují, že vlastně lidé už očekávají, že biznis se bude vyjadřovat k tématům. Ono to tak vlastně i v historii bylo. Já jsem zrovna nedávno četl životopis Karla IV. Hodněho německého historika a mně tam došlo, vždycky jsme vnímali stavy, vyšší šlechta a tak dál, ale tam mi došlo, jak vlastně intenzivní vlastně vstup do veřejných politik nebo do veřejného prostoru vlastně už tehdy ten patriciát městský měl a kdy vlastně tam fungovala intenzivní komunikace mezi králem, že vyšší šlechtou, že městským patriciátem a podobně. A vlastně bychom se to tak trošku odnaučili, že v 90. letech tady se dělo spousty špatných věcí, kdo byl ve velkém biznisu, tak hodně často to byli zvláštní lidé, kteří vydělali peníze na úplně standardním způsobem, což vlastně tu spolupráci s tím biznisem mezi politikou a biznisem stigmatizovalo a nějak jsme se dostali do takového vákua, do takového limba. A dneska, jak říkáme, s radostí biznis dospěl a my jsme si uvědomili, že zkrátka bez toho, aniž bychom se vyjadřovali, aktivně se zapojovali a pomáhali vlastně spoluformovat ty politiky, protože pro boha, jak to ty úředníci sami o sobě mají vymyslet. Oni potřebují vlastně ten dialog, že jo, dobře motivovaný dialog, takže to je vlastně smyslem druhé ekonomické transformace a jsme vlastně rádi, že i věci, už to tady bylo zmíněno, Česko na křižovatce teďkom 1.9., takže vlastně jakási potřeba nějakých skokových, výraznějších změn už se stala vlastně mainstreamem, což byl ten náš první úkol, ale ten zdaleka největší, aby se to implementovalo se to, jak už tady zaznělo, aby se to implementovalo dobře, všechny ty změny, ten nás teprve ještě čeká. Ale dobrá zpráva je, podnikatelé tady nejsou na 2 roky nebo na 4 roky, na jedno volební období, podnikatelé tady jsou na desítky let a to znamená, jsou opravdu tím stabilizačním prvkem země, takže k tomu se hrdě hlásíme a budeme na tom dál pracovat. Dobře, Tomáš Řehák a jeho připomínka nebo dotaz? Děkuji. Pan Bohánka začal na tu moji otázku odpovídat ještě, než jsem ji položil, protože samozřejmě ekonomika představovaná zaměstnavateli jako jeden z nejsilnějších hráčů v tom celospolečenském multialogu. Ale pořád mám pocit, že z té ekonomiky spíš jak si zaznívají objednávky. Hele, teď bychom potřebovali 10 000 zedníků, 5 000 montérů a 12 000 zámečníků, tak do roka, prosím. Jo? Jakože pořád vlastně slyším, jak nebudeme otvírat další gymnázia, to je nesmysl, potřebujeme víc lidí s učňovským vzděláním, protože teď zrovna je nedostatek pracovních sil. A podle mě to je jako typická tragédie obecní pastviny, protože vlastně všichni zaměstnavatelé si uvědomují, že z dlouhodobého hlediska jako potřebujeme něco jiného, ale já zrovna teď potřebuju těch 10 000 zedníků, tak mi jako dohoďte. A jestli teda prostě existuje nějaká společenská síla, která dokáže tuhletu společenskou objednávku změnit, jako aby jsme my zaměstnavatele, protože jsem taky manažer, aby jsme začali říkat, víte co, jako přestaňte nám připravovat jako lidi, kteří umějí zacházet s Excelem, protože to je naučíme. Začněte nám posílat jako sebevědomí, motivovaný, spokojený lidský bytosti, který jsou, jako si umějí rady se svým životem a to, co potřebují u nás jako ve fabrice, to už se u nás naučí. Jako je nějak, umíte tohle nějak iniciovat a rozjet? Já bych to takhle přesměroval na Milunu Burkovou, protože ten a rétorika Svazu průmyslu v minulosti
byla podobná, jak Tomáš Řehák naznačuje, tak se chci zeptat, jestli se něco změnilo. Tak svaz, že je orgán, do kterého se volí do představenstva. Jsem historicky první žena v představenstvu, první viceprezidentka a samozřejmě nové přístupy i tím, že do svazu vstupuje více třeba firem, které nejsou jenom výrobní, které mají jiné zaměření, technologické a tak dále, tak se vlastně i mění ta naše retorika tak, jak to potřebujeme. A my, když se teď vidí, takže si myslíme, že to je slyšet, to je i vidět. Jsme členy tripartity, spolupracujeme na tom, neuslyšíte ode mě nebo od nás, že je potřeba jenom technické vzdělávání. A já se pak zmíním o výzkumech, které ukazují, že to je všechno trošku jinak. Když já bych měla říct, to pro mě je strašně důležité, aby ti lidé, kteří budou k nám pracovat, rozuměli kontextu, protože to je v dnešní době alfa a omega. Ale takže si myslím, že se to mění, že se to dělá a svaz dokonce vlastně teď má několik pilotních projektů. Jeden je pilotní projekt, který budeme rozšiřovat, který jsme začali na Vysočině, kde ve spolupráci se školami odbornými, gymnáziem, vysokou školou a firmami jsme vyvíjeli vzdělávací obsah, který se týká vlastně práci s umělou inteligencí, konverzačních asistentů, školení v oblasti kvantových technologií, kde si to ty vlastně a je tam ta spolupráce toho, co je potřeba s delším časovým a delším časovým výhledem a strategickým přístupem. A jenom mimochodem vlastně dělala se taková studie globální v potřebě vlastně jaké dovednosti jsou potřeba. A v roce 2016 to byly STEM a ty nám vlastně v roce 2022 klesly na 16. místo, protože je tady nějaké větší povědomí, ale protože technologie vlastně umožňují a jsou tak už přátelské, že umožňují lidem s netolik technickými vzděláním prostě vyvíjet software, vyvíjet aplikace a tak dále, což je taky velmi zajímavý vývoj. Jo? Takže o tom se ještě třeba můžeme promluvit. Určitě. Pojďme tu otázku ještě položit i dalším. Ervin, ty jsi chtěl zareagovat? Já jsem rád, že se Pardon, tady možná je dotaz? Jo, tak hlásíte se. Poptávka mění, to je vlastně dobře, ale u nás dlouhodobě byla strategie, my jsme se do ní vlastně v 90. letech jako naplno vrhli, konkurovat primárně cenou, lákat sem investory, jsme velmi silně zainvestovaní ze zahraničí, máme vysoký podíl zaměstnanosti ve firmách vlastněných ze zahraničí. Samozřejmě i investoři těží z nízké ceny práce, extrémně nízké. Tady už byly ty krásné grafy kolegy, díky za ně. Když se podíváte na celkový objem produkce v HDP na hlavu v paritě kupní síly versus mzdový náklady, tak máme úplně největší nepoměr v celé Evropě. Prostě se brutálně vyprácíme. A i zaměstnavatele většinou vlastně z zahraničí z toho jako dost těží. Jo? Takže ta ochota tohle měnit je malá. Jsme se stali ekonomikou nízkých příjmů a to nás vlastně pořád drží v té pasti. A tak jako na celém pracovním trhu dochází k nějaký postupný emancipaci lidí, kteří vlastně si můžou více vybírat, více si jako určovat, kudy a kam se ještě vydají, jakou práci, v jakých podmínkách budou dělat. To na ty zaměstnavatele hodně tlačí. Jo? Tak i třeba postavení místních poboček nebo firem vůči svým odběratelům, potažmo majitelům zahraničí se postupně proměňuje a tady tohle bude za mě úplně klíčový faktor, abychom si byli schopni vyjednat lepší podmínky a nekývli na to, že většina zisku oteče matkám, které tím budou sanovat své problémy doma. Jo? My jsme v tuhle chvíli v postavení ekonomické kolonie a tohle musíme opravdu změnit, jo? Jinak se nepohneme. Mileno, vy jste chtěla ještě něco dodat a Alexandra? Tak. Bych se teda bránila této generalizaci. Já, když už o tomhle mluvíte, takhle jakoby jedním šmahem, tak bych si říkala, že bych aspoň chtěla vědět, o kterých sektorech, protože v sektoru, ve kterém se pohybuji já, nejsou malé ceny, je tam spousta inovativního potenciálu. České firmy, pokud jde třeba o umělou inteligenci, nějaké kvantové startupy, to je obrovská jakoby potenciální rozvoj.
a česká ekonomika je vývozní ekonomika, takže my, když začneme zpívat tuhletu jakoby mírně protekcionistickou píseň, tak nevím, jestli je to, co chceme zrovna zpívat. Jo? Takže já bych byla opatrná na tu generalizaci, a protože taky chceme vyvážet, taky chceme mít vlastně nějaké vztahy a jsou tady taky zajímavé investice a nejen, že se odvádí já bych prostě negeneralizoval tímhletím způsobem. Tak já tady jenom zareaguju. My máme v tuhle chvíli 1/4 zaměstnanců ve zpracovatelském průmyslu. Jo, jsme jedna z nejprůmyslovějších zemí v Evropě. Česká světla prodáváme za 1/3 nákladů do koncových německých aut. To je ta konkurence cenou. Vyplácíme za to nízké mzdy, děláme to za zlomek nákladu, jo? Ne úplně zlomek, ale řádově 1/3 až polovinu nákladu. Jo? Ten rozdíl většinou směřuje k investorům, kteří, je to logicky jejich prostě právo, investovali tady, pomáhají infrastruktuře, tak chtějí stáhnout nějakou část zisku, ale tady musí být nějaké strategické rozhodnutí podporovat právě ty segmenty, kde je výrazně vyšší předaná hodnota, můžou se tam lidi posouvat, je tam obrovský potenciál nějakého růstu, ale bohužel třeba i naši vývojáři dneska často dělají na projektech pro zahraniční zaměstnavatele pod cenou, jo? Protože nerozjíždíme tak často vlastní projekty, děláme pořád spíše pro někoho, nikoliv na sebe. Jo? Je to zobecnění, beru, ale je to celkový obrázek napříč trhem toho, jak to u nás zaměstnávání funguje. Myslím, že by to skutečně chtělo víc vlastně vlastní přidané hodnoty, že, v ekonomice, která tady zůstává, protože tady si můžeme rozhodovat sami. Alexandro? Já bych teďka chtěla stoupit spíš takovou vizí, nebo řekněme, bych chtěla představit jeden zajímavý projekt, který jsem byla před 14 dněmi, jsem byla na setkání podporovatelů Univerzity Technion, což je jedna izraelská univerzita, odkud zešlo několik laureátů Nobelových cen a 73% inženýrů v Izraeli vystudovalo Technion. A do Curychu přiletěl pan profesor Ilan Marek, který vlastně tam přiletěl prezentovat vizi, že on je molekulární biolog a vlastně si spočítali, že prostě do roku 2040 tady bude 500 milionů tun plastového odpadu, což je velikost 4x Švýcarska anebo 1 Texas. A rovnou v Izraeli, protože jsou velmi podnikaví, vymysleli, že založí prostě institut, který prostě se bude věnovat prostě výzkumu plastů, tak, aby byly kompostovatelný, protože lidi dneska neví, že když sbírají plasty aby byly teda recyklovatelný, protože jenom 9% plastů, který my tady jako poctivě dáváme do těch odpadových nádob, se dá recyklovat. Zbytek se pálí. A také, takže víceméně na to vymysleli, že udělají hub, že udělají obrovský centrum, který zafinancují, aby mělo dobré přístrojové vybavení, $20 milionů tam padlo, že chtějí pozvat mozky z celého světa, aby s těmi přístroji pracovali, chtějí to spojit art and science, protože to je pro ně propojení, aby tam vznikla i diskuzní místo, aby tam byla interdisciplinarita a tak dál. A vlastně oni začínají vyvíjet prostě nový obor a začínají ze zhora a přitahují tam ty mozky. A vlastně to my taky zvládneme jako art and science tady. Máme tady artu plno, my tady můžeme přitáhnout ty mozky, ale chce se na to podívat ze zhora. A ne se tady bavit, kolik tady máme lidí, zemědělství a tak dál. Takhle se tvoří vize, třeba v Izraeli, a takhle se potom jede do světa to prezentovat a mluvit o tom. A já jsem teda, musím říct, že jsem byla velmi nadšená, tak jsem toho mohla zúčastnit a jsem viděla, jak se to vymýšlí třeba právě v té Izraeli. To je taková ta don't look up mentalita, kterou tady taky občas pociťuju, která je zřetelná, že máme tendenci dívat se jako na ty problémy, jako by neměli svůj další horizont vývoje. A Martin, byste chtěl ještě něco? Jenom krátce, mě nepřekvapuje, že Alex tady to zvedla. Ono vlastně ta práce za mzdu je skutečně v tom vědě a výzkumu. Jsme úplně tragičtí ve smyslu toho, že na univerzitách se vymýšlí a my pak vlastně za tu mzdu těch vědců to prodáváme a někdo jiný si udělá patent, někdo si jiný udělá JV, co znamená, nevznikají z toho asety, trvalý asety, jenom odvedeme práci, dostaneme mzdu, utratíme ji za něco a je to pryč. Jo. Takže třeba ve vědě ten problém, dle mého názoru, a to je jedna z aktivit druhé ekonomické transformace, kde se Alex začíná víc a víc angažovat, kterou bychom rádi posunuli, protože těch peněz je tam dost, ale zkrátka jsou to příspěvky, vlastně nestimuluje to, aby tady to bohatství zůstalo.
zůstávalo. Je to vlastně podobný strukturální problém, o kterém jsme se tady bavili. A jenom bych možná odpověděl ještě na tu otázku. A vy jste tady vlastně i viděli v přímém přenosu, jo, určitý pohled na to, co český biznis chce nebo nechce. A skutečně tady byly ty kontroverze, chceme víc soustružníků nebo chceme víc gymnazistů a vysokých škol. Ono je to vlastně skutečně evoluce. Jo, ono to je vidět vlastně i na Svazu průmyslu, na Hospodářské komoře. Jak bylo zmíněno, vlastně už k těm změnám dochází, ale musíme si říct, že vlastně Svaz a ty oborové organizace hodně tvoří právě ty zahraniční korporace, které skutečně jsou rádi za vzdělanou pracovní sílu a levnou pracovní sílu. Jo. To znamená, že ta dynamika, ta objednávka společenská, kterou vytvářel tady ten dominantní složka české ekonomiky byla skutečně soustružnická. Jo? Já to hodně bulvarizuju, hodně to zjednodušu. Jo? A všimněte si, že vlastně v tom hnutí, nebo v té výzvě k druhé ekonomické transformaci je 80 nebo 90% českých biznismenů, kteří skutečně tady žijí, mají tady svoje rodiny, mají zájem na tom, aby ta země prosperovala i za 10, za 20, 30 let. Ale já říkám, mění se to zaplať pánbů. Dneska pod Janem Rafajem a Zdeňkem Zajíčkem začíná vlastně ta intenzivní spolupráce, protože ty organizace přesně jsou členy tripartity, mají orgány a tak dál. To zase my podnikatele nemáme. Podnikatele dokáží typicky formulovat vizi, jo, a být viděni. Ale my potřebujeme vlastně ty stávající struktury, potřebujeme spolupráce s politikou, spolupráce s úředníky, spolupráce mezi obory. Probírám to s Radkem. Tady možná jenom ještě doplním, ona ta don't look up mentalita vzniká i tím, když jsou lidi v těžkých potížích, jo, nepracují slušně, nedaří se jim jako nějak slušně přežívat nebo přežít. A my tady dneska máme 20% zaměstnanců, kteří mají extrémní potíže vycházet z příjmy, 10% legálně zaměstnaný v exekuci, skoro 10%, teď je to 9, něco. V celé populaci ten objem exekucí je šílený, jo, takže tady jako ta ekonomika levných příjmů vlastně dopadá i na to, že ti lidi fakt nemají kapacitu, prostor, finanční možnosti, nemůžou si dovolit nejistotu při změnách práce, nedej bože nějaké další rekvalifikaci, nebo toho, že vykročí do úplně neprobádaného terénu jako nového zaměření profese, budou narážet třeba ještě na nějaké odmítání zpočátku, jo? Tak tady ta kapacita prostě chybí. Takže jako vinit lidi z toho, že nechtějí, když na to často nemají nebo se bojí, žijou v regionech, kde jsou jako tím výrazně limitovaní jako počtem dostupných příležitostí, je taky těžký. Jo? Takže to je slepice vejce, ale reálně v tom potřebujeme nějaký jako silný impuls z biznisu přichází, v té spolupráci biznisu, veřejné sféry, tam se něco posouvá, ale v tom technickém provedení to pořád bohužel pokulhává. To je určitě správná trajektorie. Já jsem mířil na tu část lidí, kteří jsou omezeni tím ne skleněným, ale betonovým stropem sociální situace, ale spíš na politiky, kteří vlastně mají tu vizi nějakým způsobem realizovat. Čas nám utíká. Tamhle další dotaz. Já jenom upozorňuju, že se nám tady dotazy smrskávají na pár jedinců a bych to rád jakože prostě nějakým způsobem takhle rozprostřel víc do publika, ale dejte se. Tak já, Petr Diamant, ještě jednou dobrý den. Já mám školu, kde máme neformální vzdělávání a moje otázka je, kdybyste si vy ze světa biznisu měli definovat 3 vlastnosti, které by měl mít ideální uchazeč. Poraďte mi, k čemu máme vlastně vést svoje žáky. Jaký kompetence by měli mít budoucí středoškoláci, který by se k vám dostali? Zkuste. Kdokoliv. Jo, jděte. Já teda nejsem moc fanoušek takový to co je nejdůležitější a podobně. Ono to máte v biznisu a vůbec v práci, to je jak v letadle, že jo? V letadle není důležité jenom benzín do motoru, ale ono i to křídlo je důležitý, i to přední sklo. Ono všechno je důležitý, že jo? Akorát, že v každou chvíli řešíte něco jiného, fokusujete, vyřešíte, jdete zase na něco jiného, co vám eroduje, jo? Takže, ale kdybych měl odpovědět, tak u manažerů rozhodně jsou to emoční kompetence, sociální emoční kompetence. Já vím, že s tím se rodíme, někdo je obdařený víc, někdo je obdařený míň, ale a říkám to s oblibou a rád, že pokud někoho vyhazuju, tak pokud hajrujeme, nebo obecně to platí, dá se to generalizovat, tak hajrujeme kvůli hard skills a vyhazujeme kvůli nedostatku soft skills. Jo. A to je úplná tragédie. Ty škody jsou gigantický, jo, protože ten člověk přijde, něco rozvrtá, ani to pořádně nedokáže vlastně přenést do praxe a už ten člověk musí odcházet, protože je prostě neakceptovatelný, neumí pracovat s rozdílností, neumí pracovat s konfliktama, neumí vést lidi, že jo, a tak dál. Čili to by bylo asi jako taková jednička. Co se týče 2,
tak je to skutečně nějaký learning mindset, jo? Co znamená, že skutečně, aby ty lidi byli připraveni hltat, jo? Aby byli připraveni dělat chyby, jo? To je součást vlastně učení se. Jo? Co znamená, mohli růst s tou firmou. A obzvlášť technologické firmy a firmy, které jsou hodně úspěšný, tak ta learning curve celé té firmy je obrovitánská. A já jsem tady to zažíval ve firmě tykom posledních 5-7 let a skutečně jenom hodně málo lidí to dalo společně, protože my jsme kompletně redefinovali, transformovali jsme tu firmu. Ostatně to se dneska děje. Viděli jsme to v dřívějších panelech. Jo? Přechází se na udržitelné řešení a tak dál, na digitální technologie a podobně. A ta schopnost lidí udržet vlastně to tempo je nízká a mně vlastně nezbývalo nic jiného, než vlastně relativně rychleji měnit management a lidi v týmech, než bych si přál, protože samozřejmě to má řadu nákladových položek, jo, pak společně s tím spojených. Ano, Alexandro. Já bych ještě doplnila, aby ty lidi uměli pracovat v týmu. No, Oni to neumí. A to je jeden umí to, druhý ono. Nikdo neumí všechno, ale v týmu tomu jsou skvělí a pomůžou si navzájem a v tom oni opravdu nejsou připravení. Možná ještě doplním, co by zaměstnavatel ve veřejné správě. Já už jsem tady zmiňoval, že máme přes 250 zaměstnanců a opravdu já jako nepotřebuji toho soustružníka, ale více potřebuji někoho, kdo je ochoten přemýšlet, pracovat v kolektivu a u těch manažerů potvrzuju ty soft skills, ty sociální dovednosti jsou jako zásadní. A ochota prostě ty věci posouvat dopředu. To znamená, je to vlastně jako primární jako důraz na měkké kompetence. A možná se ještě vrátím k té otázce Tomáše Řeháka, a ta vůle potom mít ty soustružníky. Tam je otázka, kdo je ten zadavatel a kdo vlastně jako celou tu parádu jako platí. A máme tam jako těch aktérů celou řadu. Máme toho jako jednotlivce, toho zaměstnance, jestli on si to jako platí, a otázka je, jestli jako on je schopen dohlídnout všech těch jako zákrut toho života, protože to je jako dost komplexní věc. Máme toho zaměstnavatele, který má tu aktuální potřebu, a pak tady máme ten stát, který by měl to pole určovat, který by měl významným způsobem spolu utvářet ty pravidla hry. Od toho ten stát si platíme, ten stát jsme my, a k tomu potřebujeme jako mimořádně kvalifikovaný úředníky. A těch úředníků podle mezinárodního srovnání v České republice je málo a jsou jako tragicky zaplacení. A pokud chceme, aby ten stát fungoval, tak jich musí být dost a musí být odpovídajícím způsobem zaplacení. Kolegové v Belgii, kolegové jako z národní agentury furt nadávají, že jejich platy, které jsou jako několik tisíc euro, jsou příliš nízký na to, a Evropská komise takhle jako cherry picking jim vytahuje lidi, kteří jsou schopní. U nás, že bychom brali biznesu nebo nějakým jako jiným jako subjektům lidi a přetahovali z biznesu lidi do veřejné správy jako úplně vyloučení. No, prostě lidi z Microsoftu v Belgii odcházejí a jdou třeba do pracovat do Evropské komise a tam jako nějaká úroveň a kvalita té pracovní síly je. U nás prostě lidi z biznesu, že by povýšili do státní správy, to se zatím neděje. Ervíne, tak krátký dodatek ještě a potom otázka ze slajdou a potom dotaz. Jo. Tady ta současná iluze, že se k transformaci a růstu prošetříme, je naprosto scestná. Jo? Takže to naprosto potvrzuju. Jednu kompetenci bych dodal. Práce s informacemi, zpracování informací, ověřování zdrojů, kritické myšlení. Jednoznačně, protože jestli něco exponenciálně roste, tak je to objem informací, včetně dezinformací. A zdroje informací budou prakticky ke všemu, ale leckdy jako pochybného rázu a je potřeba, aby lidi byli více schopní pracovat s tím, co odkud čerpají, k čemu to vede. Jo? Takže kritické myšlení. Já se omlouvám, myslím si, že se nedostaneme na otázku z publika, protože máme posledních 6 minut do konce panelu a máme tady jednu otázku ze slajdu, která ale míří na všechny panelisty. A děkuji Pavlu Kramníkovi za to, že ji pokládá. Přijde mi důležitá a vlastně nás vrací zpátky k nějakému smyslu a hodnotám. Tak co je podle vás smysl vzdělávání a co je podle vás hlavním smyslem práce? A krom toho, že to jsou těžké otázky, tak ještě máte odpovědět ideálně v jedné větě. No tak ale to se dostane ještě na ten dotaz potom z publika, takže jsme na tom dobře. S mikrofonem samozřejmě. Zadání znělo jasně. Ne, tak nebudeme to omezovat na jednu větu, ale budeme struční. Tak to je hodně filozofický téma. Vzdělávání z pohledu jednotlivce, myslím si, že jde o
osobní růst a naplnění člověčenství, naplnění toho, proč vlastně vůbec existujeme. Z hlediska firmy, tam bych upozornil na jednu věc navíc. Běžně očekáváme to, že vzděláváme lidi proto, aby jsme zvýšili performance firmy, ale nesmíme zapomenout na to, že to je součástí sociální odpovědnosti firem. To znamená, že když někdo ode mě odejde za 3, za 5 let, za 10 let a je lepším člověkem a je lepším profesionálem a tudíž vlastně v té další periodě životní bude platnějším členem naší společnosti, no tak já můžu tleskat. No, takže málo se o tom mluví, ale musíme si to připomínat. Super. Pokud byste k tomu chtěli ještě něco dodat, ale pokud nechcete, souhlasíte s Martinovými slovy. Já určitě souhlasím a myslím, že se dá shrnout ta vzdělávací část, že smyslem vzdělání je připravit na život. Jo, to znamená, zase není to jakoby redukce jenom pro ten pracovní trh, to je jenom jako jeden z aspektů, ale role vzdělání je prostě připravit člověka na život. Já myslím, že to v tom asi bylo obsaženo, že? Tak se to vymyslel. Dobře, tak pokud je to takhle za náš panel. A možná ještě bych dodala, připravit na život a pomoci mu se orientovat vlastně v kontextu a v dění, který je kolem nás. A souvisí to i se zachováním demokratických institucí a demokratického zřízení a to v dnešní době si myslím, že je úplně zásadní. Já bych dodal možná jenom v tom průběhu života, ale budu se držet té role moderátora. Protože život se mění, že, ve svém průběhu, to je taky důležité si uvědomit. Tak, máme tam ten dotaz? Pan odešel, takže nemáme. Odešel? Nemáme, no, ale máme 3,5 minuty do konce, no tak máme nějaké closing remarks v našich panelistů, co se týká, držme se toho té profesní roviny teď, jo? Protože tohle je přece jenom jako úkol tohohle panelu. Za vás, za všechny, co by ten stát vlastně teď, protože ten vzdělávací systém má do značné míry v rukou. Jo? Není to jenom na něm, ale co by mohl udělat, co by mohl udělat lépe třeba. No, já jsem viděl pana ministra tady už venku, tak můžeme jako připravit půdu pro jeho keynote. No, tak to hned uděláme. Neměl by deinvestovat jak do výzkumu, tak do vzdělávání. Myslím, že je úplně zásadní věc. A my jsme se tady o tom nezmínili a měl by to být takový jakoby usnadňovatel, facilitátor, motivátor, protože jsme se o tom nezmiňovali tady o vlivu technologií, zejména třeba generativní AI, která ta pracovní místa zásadním způsobem promění. A ono to nebude tak, že umělá inteligence nahradí vlastně pracovníky, ale ti pracovníci, kteří umějí pracovat s těmito technologiemi, nahradí ty, kteří s nimi pracovat neumějí. Takže to je ta zásadní věc a ten způsob, jak děláme tu naší práci, se promění, ať už to je ve financích, administrativě, marketingu, tak s tím vlastně musíme počítat, že se ta skladba toho, co my děláme, promění. A to bude opravdu velká výzva, náročná výzva a bude to velmi intenzivní a už to začalo, takže my bychom se taky měli rozhoupat k nějakým efektivním krokům. Tak Ervín naváže. Ze strany státu měl by opravdu zapracovat na tom, aby začal poskytovat ve spoustě případů kvalitní služby, včetně třeba služeb pro zaměstnanost nebo nástroje, které k tomu můžou vést, které můžou potom další strany využít. Dám příklad, úřad práce by nemělo být místo výplaty dávek jako dnes, ale mělo by to být jako konzultační orgán, který vlastně pomáhá reálně lidem dostat se do nového zaměření profese, na nový konkrétní místo, včetně nástrojů, který třeba vedou přes nějaký profesní vzdělávání. Jo. Dneska ta poradenská část činnosti úřadu práce je v té agendě prostě na zlomcích procent, zatímco 90% veškeré energie směřuje k výplatě dávek, která ani není digitalizovaná, jo, což je vlastně špatně. A krom státu, protože tady máme státy ve státě, vlastně každá větší společnost, nedej bože korporát je prostě velká organizace s velkou setrvačností, tak tam bych začal jako odbouráváním předsudků a nějakých bariér, jo, včetně diskriminace, včetně toho, že když se řekne juniorní člověk v profesi, absolvent, tak to prostě nemůžou být jenom mladí do 25-30 let. Jo. Obecně ta sázka jenom na lidi prostě do určitého věku, potažmo s určitými atributy by měla jít stranou, protože tady dneska už 2/3 lidí jsou na 40, jo, a ta věková struktura se posouvá nevyhnutelně prostě k 50 a výš. Jo.
Takže musíme být schopni vlastně nejenom vzdělávat, ale i dávat příležitost začít pracovat na těch nových pozicích, perspektivních do budoucna, lidem ve středním, vyšším věku a potažmo se je snažit udržet v práci skrze nějakou měkkou motivaci déle. Jo? Nenutit je do toho, spíše jim dát příležitost dobře, kvalitně pracovat s dobrou perspektivou a tím vlastně jim pomoct pracovat, i když už by třeba mohli mít nárok na důchod. Jo? Tím se vyřeší i náš jako demografický problém do nějaké míry. Teď, jak jste se domluvili, Michal? Já jsem v závěru té svý keynote říkal, že máme být odvážní a já bych chtěl po státu, aby byl odvážný. Když jsem se připravoval na tu dnešní přednášku, tak jsem se koukal do zákoníku práce a zákoník práce mě zakazuje, abych zkrátil pracovní dobu po 40 hodin. Nesmím. Protože jsem přímo řízená organizace státu a tam to jako přesto nejde vlak. Tak bych chtěl nějakou jako odvážnou novelu zákoníku práce, abychom mohli udělat takové pokusné ověřování, aby zkoušet si to i v kontextu České republiky, odpilotovat si to a říct si, jaké jsou přínosy a nevýhody zkráceného pracovního týdne, protože se ukazuje, že všude, kde se to zavádí, tak se k tomu nejprve jako protestovali, pak zjistili, že to jako funguje a pak to teprve zavedli. Tak bych rád jako začal testovat. To bych řekla, že funguje částečný pracovní úvazek, jako nemusíte. Ano, ale tam je ten plný pracovní úvazek daný prostě bez snížení platu v tom zákoníku práce natvrdo napsaný. Jo, rozumím. Já jsem bych chtěla ještě jenom podotknout, že předtím tady ve studii se mluvilo i o 200 až 300 tisících matkách, které potřebujeme dostat do pracovního procesu, respektive pomoci jim, aby mohli být jak na mateřské a přitom částečně pracovat, protože jinak ztratí ty skills a když se po těch 4 letech vrátí do zaměstnání, tak jsou většinou jim trošku jíždí v dnešní rychlé době i ten vlak a zapomenou s tím Excelem pracovat, o jazycích se nebudu ani asi už dneska bavit. A takže by byl mě stát, třeba by mohl jako zavést, jako nebylo by to špatný, kdyby byly půldenní státní školky a takovýhle věci, protože je tady 300 tisíc prostě schopných žen, které by mohly být v pracovním procesu a zlepšovat své skills. Tak a poslední slovo Martin Vohánka, jeho 3 věty. Tady zaznělo už tolik věcí, co by stát měl dělat, abych se přidal a zdůraznil bych to, co říkal Michal, odvaha ke změně. Protože pokud ji budeme realizovat my, řídíme svůj vlastní osud. Pokud ji nebudeme řídit, tak nás ta změna odnese někam a my nevíme vůbec kam. A pravděpodobně to místo nebude moc pěkným, nebude se nám líbit, čili odvaha dělat velké změny. Nezbývá než zatleskat. Alexandra Kala, Michal Úhl, Milena Burková, Tomáš Ervín Dombrovský a Martin Vohánka, děkujeme vám za přínosný panel.